Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásné Lelky srdíčkové. Ale Loušek má dlouhodobě takovou zhoršenou srst. Už jsme dělali kožní vyšetřeníčko a tak dále. Vyšetření na plísně, což je jedno z kožních vyšetření. No a teďka zkoušíme Lilku po delší době, kdy je u nás prostě okoupat ve zdravotním šamponu a tak dále. A uvidíme, jak se bude situace vyvíjet nadále. Myslíme si, že to bylo všecko oslabením organismu a že tam měla prostě lysá místečka. Krásně zvládla koupačku. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.